Ty vole, oni oslavujou i tady. I tady se oslavuje i v novém světě. 450 attractiveness. A kde je ta velká sláva? Tady je ta velká sláva, je to stejný úplně, to je úplně stejný, to je škoda. Akorát ty lidičky jsou tam jiný. Ta-da-da. Ta-da-da-da-da-da. Ta-da-da. Tortily, no. Tortily tady neuděláme. Hele, tahle ta... Upičkej, tady bychom mohli koupit ty podíly. Ona má tahle žink a tady je kukuřice, jo? OK, to by teoreticky 58 tisíc. Když předpokládám, že když koupím všechny ty podíly, tak to bude moje asi. To je levnější. Tak to koupíme tady. A tady je taky kukuřice. Takový dost na prd teda ten ostrov, ale budíš. A tak to zkusíme tady nakoupit. Jasně, dej to sem. Z toho dostáváme prachy. Sell share. Share income 73. Influence. Okay. Ty kráso. Co nám takhle zvedly ty prachy? Z ničeho nic. To jak jsem upgradeoval ty populace, no. Tak, ten clipper náš. Jo. Jeden. Ne, to jsou fregaty. What? A kde je ten clipper? Mám najednou moc. Tady mám nějak moc lodí a nemám tady ty lodi, který chci. To je flajková loď. A tohle obchodní loď, ale. Kdybych si tak pamatoval, jak se jmenovala ta loď. Ta nikde není totiž. To je vlajková loď. Pš, prkínka. Do prkínka. Tak, tady máme nový klipry. Klipr. Nazdar Davide, vítej. Klipry zaparkujem tady, ty se budou hodit na obchodování. Až na to, že to není klipr, ale fregata. Tady je clipper. Ta fregata se tady zasekla a pak už se neodsekla. Škunr tady taky zaparkujeme. Takže to jsou tyhle věci. Hele, máme kožichy. Kolik jich máme? Podle mě nebude stačit asi ani co. Ne, vůbec ani náhodou. OK. Room taky jako lehce dochází. A máme zásobu toho všeho ostatního, látky, jakože... Jo, až na ten cotton fabrik, toho máme málo. Otevřeme další fabriku na tohle. A podíváme se na nový svět, kde se podíváme sem. Kolik tady máme cotton fabrik? Víc než dost. Takže, mi dej obchodní cestu, dej mi tohle. A tohle, ne, počkej, ještě prvé, kolik máme rumu? 52, tak rum zatím nenavýšíme, rum navýšíme trošičku, ale cotton fabrik navýšíme hodně. 35, hodně o 10, což je o třetinu. A jo, uvidíme, jak se s tím srovná ta výroba. A rum navýšíme opět. Rum zvládá pivo. Jo, a to mi zničili. OK, a ta jsem potřebuji dát tu novou loď. Je dobrý, to je super. Ah, tohle, oni tam mají tak super věci, tak super nápady. Mysleli na... Jo, hurá, konečně. Medúza. Mysleli na takový jako skvělý věci, že oni vám zničili tu loď, která byla v rámci té obchodní cesty. Ale nezničí vám to tu tady uloženou obchodní cestu. Takže já si tady můžu jenom... přidat k tomu loď a boom, a je to hotovo. Tak, a můžeme udělat ještě Blobfish Beauty a Rachel. Tyhle dvě lodě pojedou
s tímhle kriplem. Dochází rum, zachraň se, kdo můžeš, ano. Jej. Co jim tady chybí? Jo, aha, no ještě aby nebyla blbá výroba rumu, když my nemáme tu cukrovou třtinu, že? Protože nám zničili tu loď, která to dovážela. Jo, tady děláme to maso, což je nám v podstatě k ničemu, protože nemáme kukuřici, že? Ledají můžeme kupovat, Prodávají někdo třeba, prodáváš jí ty? My nemáme obchodní smlouvu s ním. Prodáváš jí ty? Ne. Maso, prkna, kafe. Kafe. Ty? Hele, kukuřice. Cool. By mohla jít ta fregata. Co s těma dělama? Abych je potřeboval dostat zpátky na starý svět, ale nechce se mi tam posílat celou fregatu. Jak se dá udělat ten pravidelný nákup? Co to je? Hydra. Dá se to udělat jako charter routes? Charter a ship to move goods between your islands. OK. Select goods. Že by... to je tady. Kde jsou ty fregaty? Tady teprve, OK. To jsem se možná mohl přečíst předtím, protože tohle to je přesování zboží mezi mými ostrovy. A tohle to jsou... To ship or sell and buy. To je to samý, akorát je to ještě možnost, že prodat a koupit, ale... Charter routes. Schválně, vyčkej, schválně. Vyber zboží. Zase požár. Co chceme vybrat? Cukrovou třtinu. Tak, vyber přístav. Odsaď. Vyber přístav. Sem. A set amount goods to be transported. Jo, jenže to je za prachy, ale. To není jako naše, to nejsou naše lodě. Nebo jsou to naše? No to nejsou právě naše lodě, to nedělají naše lodě. OK. Tak to jo, to je v pořádku. Tak to je dobře, že jsem to takhle udělal. A tu hydru dáme na... sem. Na kup. Patnáct. On to je dálka teda. Takže možná na kup víc. 25. A zase těch lidí tam není tolik, takže oni toho nebudou zase tolik potřebovat. OK. Tak. Co? Jo. OK. Cool. Dobrá. The fire has been vanquished. No proto jste kluci šikovní. Hej, oslavujou tak, že zapálili. Nějaký baráky. Jak jsme na tom tady? Protože v podstatě budeme muset dovážet chleba i na ten další ostrov. No, nebudeme muset, ale měli bychom asi. Tak, tady to je takový problematický, protože tady produkujeme obilí. A... počkej, ještě noviny teda zkontrolujeme. Tortillas. Tortillas. Nemáme vůbec žádný influence. Ježišmarja, jí se to nějak nelíbí. Mimochodem to z... Pick up Madame Kahina's Lighthouse, delicate porcelain. On our way.
Že se to dává sem. A do prkínka, něco rychlýho, kde máme toho škunera, nebo klipra, klipr je nejrychlejší, tady máme klipry dva. Dej mi klipra. Je dost možná, že to je do toho podpalubí v podstatě. Plus 3500, ale peníze mizí, doktor hodně staví, jo, trošičku. A teď to... What the fuck? Sammy 26, vítej, díky za follow, vítej. Tak jo, takže to klipra můžeme poslat zpátky. San Juan 2, tak to jim docela rychle jako došly jména, když už tam dávají za to dvojky. Vítej, Sammy, jak se vede? Hele, jak to vypadá s bramborama tady? Bramborová krize není, prken máme taky 3 mrtě, nikdo je nechce ani kupovat. Oblečení taky prodáváme, vlnu máme, šnaps. Šnaps se tak nějak drží, jako. Ale bude to chtít asi destilérku, protože on se drží, ale já bych ho chtěl mít víc. Nejenom, aby se držel. Tak. A... Jep, to je tohle. Čuníci, klobásy, dobrý, cihle, úplně mrtě, to budu muset zase upgradeovat asi někde nějaký cesty, ale mám pocit, že tady mám víceméně všechno vyupgradováno. Mouka není, obilí není, to je velký problém teďka aktuálně. Mouka není, obilí není, zbraně, tohle taky nízká produkce, proč to klesá? Upgrady možná. A my nemáme farmáře, Je, protože tam v těch destilérkách pracují farmáři. Auč. Přemýšlím si takhle. Ale asi jo. To by mělo stačit, to je 40 lidí. Jdeš si mě hodit na pozadí a trochu pojezdit v Eurotrucku. To už jsem dlouho nejezdil. Už jsme dlouho nejezdili. Ale... Ale počkáme si, až vyjde DLCčko nový. Na Eurotruck, pak se zase rozjezdíme trošku. Můžu koupit. Já si myslím, že to je docela helpful teda. Narazil si na válečnou loď. Hej, všechny, hej, gunboat, fregata a válečná loď. Problém je, že Clipper je tak rychlej, že ujede i těm dvěma fregatám. Takže se mi nechce proto zastavovat, zase rozbíjet tu kolonu. Takže to je takový jako marný krapánek. Ponč tady je spousta. Jak je to tady s tou cukrovou třtinou, to je myslím, že úplně miliarda, jo. Můžeme to upgradeovat, nemůžeme, nemáme co, nemáme cihly, potřebuji cihly, máte cihly? Máte cihly. OK, pošleme tam tuhle tu krávu velkou. No tak zatím, mejsre. Tak hlavně nenabourej. Tak, hoď mi tady nějaké cihličky. 1, 2, 20, 30, 30. Proč já to klesá? Kolik máme jílu? Stále víc než dost. Budu moct rovnou vzít asi celou zásobu toho... Kolik já vozím tady toho... Škoda, ještě by tady mohlo být tlačítko Novej svět, Starý svět, vyfiltrovat ty,
ty obchodní cesty, to by bylo... Můžete mapy změnit, jo, ale škoda, že nemůžete, že vám to nevyfiltruje ty... ty... 20 jich beru. To je docela dobrý, ne, 20. Jo, ona tam ještě nedojela, proto je to stále plný. On je tady. Ten Clipper. OK, dobrý, v pořádku. V pořádku, jak to vypadá tady? Incense burns in my brazier for your arrival. Jo, já nemám influence, proto já to nemůžu nakupovat. Sakra, jak získám influence? Jsem se o to nějak vůbec nezajímal tady. Influence, your business starts out military, etc. Available for free. Trade ships. Propaganda. Invest influence is... Town halls for free. Trade unions. Culture available for free. So. Game save. Jak se získává influence? Jo, jo, měj se, Ondro, čau, čau. Nazdar, pankáči, vítej. Jak se získává influence? What the fuck? Vím, že to vždycky tak přibývalo, nějakýma jakoby věcma, co jsem dělal, ale... How to... ano, 1800. How to get influence... Nějak velikostí popoce, jak bych blbost mi tuší. No právě, ale jako čím přímo. Na co se teďka zaměřit? Tak, influence is global resource which can be invested to influence your population to raise in blah blah blah. These limits are divided blah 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 blah. Investment, using influence lessons. To je skvělý, jak ji získám. How do you spend influence points? Tak s tím opravdu problém nemám. Jak vydělat peníze v ano? OK. No, tak to taky problém nemám. OK. Všichni jako mají... tady, jak vydělat. How to get more influence points. To increase the influence you will need to keep progressing, increasing population and by getting more investors. Aha, tak to jo. Aha, takže prostě se musím zvětšovat. OK, tak se jdeme zvětšovat třeba tady na těchto těch koloních evidentně. Tak, a co potřebujeme tady naplnit školu, že jo? Už to můžeme naplnit? Festival has ended. Festival skončil, paráda, tím pádem... Proč je tohle? A děkujeme. A pivo potřebujeme. Pivo nám, co to je? Mayence, že jo? Mayence. Pivo na Mayence nedovážíme, pokud se nepletu. Ano, dovážíme jenom do kolonii. Takže my budeme muset začít dovážet pivo do Mayence. A Mayence má... Pix stolen 100. Z notkeepingu mi nalož pivo, kolik máme, 93, nalož mi tam 10 piva. To by mohlo stačit a vylož mi to v Mayence, děkuji, děkuji, děkuji. Tak, tím pádem budeme muset zvednout i trošku produkci tady, protože to budeme vozit i na ten druhý ostrov. Tady to nepostavím, to je škoda, postavím to teda v tom případě, tady, tady. Tady pak můžeme udělat takovouhle cestičku, třeba uvidíme, jak to půjde. Tak, nám chybí obilí, no. Nám chybí... We lack... Obilí, obilí, obilí. Tady nějaký obilí máme. To berou, jenže obilí potřebujeme jak na pivo, tak na to. Obilí je docela zásadní. Vy nemáte mouku zase. Vy nemáte mouku, mouku, mouku. Influence získáváš... koukám, že hledáš stejně jako já na Google. Kde jinde? A tak nějak jsem myslel, že to je prostě, to bude přibývat s tvým růstem. Jo, jo, ale jako jo, že tam není vyloženě napsaný, postavte tohle, udělejte tamhle to, ale takže tam je, influence získáváte tím, jak jako rostete. OK, to je velmi specifický, děkuji. To jsem,
Myslel jsem něco konkrétního? Nějakou konkrétní informaci nemáš? Ne? Tak jo, tady dík. A tady budeme potřebovat udělat víc toho obilí, takže uděláme novou tuhlenstu, bla, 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 bla. Jo, ale to je chyba. Pryč. Pryč kolečko. Jo, to je správně. Tak. Game saved. Game saved, ano. A uděláme tady s tím, že tohle povede dál. Tohle povede taky dál. S tím, že tady máme strašně moc kamene. Takže tady upgradeujeme cesty. Primárně u produkce, aby to bylo rychlejší všechno. A můžeme upgradeovat. Oh, ne. Necháme si zase nějaký cihličky navíc. Dobrá. Co tady můžeme teda dělat v tom případě? Zvětšovat se asi, že jo? Protože ty lidi mají všechno. Jo, oni vlastně ještě školu jako nechtějí. Oni chtějí prvé to pivo, až pak budou chtít školu. OK, shit. Takže to pivo bude muset zavážet. Ale to už by teďka měli přivíst, ne? Ne, přiváží šnaps. Kolik toho šnapsu vyžanhnou, pro boha? OK. Šnapsu koukám. Jo, toho šnapsu je málo do prkínka. No. Šnaps budeme muset navýšit, oni nemají dost šnapsu. OK. Jo, už dochází, dobrý. Kolik ho teda dovážíme? Na mej 25, že jo? 25, tak naložte. 30 bude. 35, což mi zase zamává, ale s produkcí zde, tady je šnapsu kolik? Dost, ale ne dost. Dost, ale ne dost. Tady to chce další hasiče. A tady máme hasiče, OK. Tady máme brambor víc než dost a tady máme brambor dost. Tak brambory zatím asi řešit nemusíme. Co kdybychom zničili ty druhý piráty na tom dalším ostrově, co? Co by na to, jak to vypadá tady tyhle ty piráti? Vypadají asi v pohodě. Takže ta flotila se přesune do regionu Nový svět, ano, děkuji. Zničíme tady tam ty piráty. Tak a my máme tolik peněz, že si dáme nový svět, dáme si tenhle ten ostrůvek, máme nějaký influence. Počkej, neměl jsem tady víc, nebo jsem to koupil na tamtom. Tady jsem koupil, že jo? Dva. Ne. Ho. Otřebem tady teďka primárně. Yes. They will be most disappointed I have lost ground. Huh. Mě zajímalo. Jsem to koupil předtím taky, ne? OK. Questy bychom mohli taky nějaký splnit, protože jsem dlouho nic neplnil. No, plnil jsem teďka před chvilkou teda, ale nějak víc jako. Oh no, I think you. So sweet of you to offer, but my reg. Something you could do for me? Dobrý. Vy nic nemáte. Here is
Jasně. Approach the ship to begin the escort. Eskortní mise. To je... zajímavé. Bůh ví, co nás čeká. Bůh ví, co nás čeká, a pro jistotu tam hodíme i ty gunbouty. Pro jistotu tam dáme všechny zatím dostupné lodě, co máme teda. Tak, tady, děkuji. My získáváme 10 influence populace. Gain more influence by increasing your global population and attracting investor residents. To je úplně to stejné, co, co psali v tom článku. Takže nic navíc. Influence from population 220, influence from investor needs, available influence, ok. Next population influence increase. Click for details, no tam nic není. Tady potřebujeme se dostat na 9200 populace. Tak, produkujeme více tohodle, to je krásný, vy nestíháte, to je v pořádku, okna bychom... Schooner reporting. Takže jo. Jak je na tom ten novej svět s tím rumem? Produkce rumu je zase obnovená a stoupá, to je krásný, produkce látky je úplně bombastická. A teďka je potřeba se podívat u nás, v tom hlavním, jak jsme na tom s tím rumem a s tou látkou. Rum určitě bude nedostatek. Přesně tak. A látky je taky pryč. A kožichy jsou nějaký v zásobě. OK, super. Takže jim chybí akorát ten rum. A univerzita je tady nedostatek, teda, protože je dalekovodní. OK. Ale tyhle jsou super happy. A můžu upgradeovat. Lala, počkej. Boy. A máme další se a začíná to zase na novo a máme další řetězce, další miliardu věcí co stavit a OK, máme nový typ baráčku tady. To je krásný. Ještě tady ta oslava. Tej balonek. Někde je clown tady. Ano, kafe. Zase v koloních. Yep. Počkejte, až mi až mi dorazí. 35 a 30. Budeme muset zvednout rum. Rum určitě zvednout. Otázka je. Třtina je na tom jak tady. Třtina není. To znamená víc třtiny z té další trasy. To nestíhám ani vyprodukovat, tam budu muset udělat další plantáže. Pěkný baráčky, jenom více takových, prosím. Jo, jsou moc pěkný. Co nám chybí? Farmáři. Shite. Jak to, že nemáme farmáře? By mohlo vystačit teďka trošičku. Brambory jdou brutálně dolů.
Jednu destilérku vypnu. Povedli se, jop. Ale to všechno vypadá strašně moc pěkně. Mám takový pocit, že jak jsme navýšili tu třtinu, tak teďka nebude muset asi odsaď nic. Odvážet možná, co? Ale oni to stíhají dobře, ještě postavíme další dvě plantáže, to by mohli... OK, tak to naložíme. Něco tady málo necháme. 40 naložíme, zbytek odvezeme rovnou. Automaticky, nebo takhle, manuálně teda, a postavíme další. Postavíme další. Vždycky klikám na tohle. No, to krásně vyšlo. Nemeja.cz, vítej a díky za follow, nazdar. Cool. Sir Archibald? Jo, on mi jede s těma loděma, okay, nebo teda ta escort mise, už tam dorazili. Jo, mimochodem... No, eskortujte. Fakt mě štvou, že to mají jen na Uplay, ještě že existuje Twitch a nejmí sklíhat, doktor. Děkuji. Mimochodem... chcete vidět ty emotikony? Co budou nový? Jsou... Mám... Jsou hotový. A... Takže se čeká jenom na Twitch, až to schválí. Doufám, že by v pondělí mohli hnedka. Oni o víkendu to neto neschvalujou. Myslím, že minule... nemáme látku. Chceš, jo? OK, tak jo. Počkej. Tak... To je špatně, tohle. Tohle. Taková klasika do začátku. Ještě k tomu přibudou pak nějaký další, až budou místa zase. Si to nechám zase od toho stejného člověka udělat. A bude to ve stejném stylu. Připomíná ti to nějakého Zoktora? Jo. Takže, se to zase. Šup, hro, naskoč. Tak, děkuji. Jo, takže takhle no. Strašně fajn týpek, rychlá komunikace s ním úplně. Látek je málo a rumu samozřejmě taky, že. Jo, dobrý. Tak, to je klasika. Bude muset navýšit v koloniích produkci, teda jako výrazně. Dobře si vybrat, ta sluchátka tam opravdu seknou. Jo, to tam vymyslel sám, já jsem mu jenom poslal fotky svoje a jako různý, aby to. Jediný, co jsem mu zkritizoval původně, byl takový, on tam udělal spíš jako tak strašně zjednodušeně ten knírek a tu bratku, nebo ty fousy, tak jsem mu řekl, ať tam udělá víc jako ve stylu strdíště nebo něco takového. A takže to okamžitě opravil a jo. Super. Co tyhle ty lidičky chtějí? Kafe, elektřinu, žárovky.